Ahoj všichni, zdravím vás a doufám, že jste tady byli, takže jste si to užili. Zdravím, dovidě. Děkuju. Ahoj, já zdravím všichni, dovidě. Čus. Čau, zdravím všichni do videa z YouTuberinku 2017, já jsem Kea a mám se moc rád. Ahoj, zdravím Nabila a zdravím tě do videa. Ok, zdravím všichni, kteří pozdravili tento vlog a moc poporuji tě Tobiho, protože má super videa. Jo, dík. Zdravím, čau, starý. Čau. Já doufám, že se budete užívat dnešní celý odpoledne a samozřejmě i večer, protože ten program, který pro vás máme připravený, je dost dlouhý a to nejenom tady na hlavní stage, ale všude, v celém areálu YouTuberingu. Já jsem Tereza Kobe, já jsem hrozně ráda, že vás tady zase vidím tolik a že tady s vámi i dneska můžu být a nebudu tady na to sama, na to, abyste se tady obdívali na to, jak tady nějaká má novina, prostě něco tady kecá na podiu. Budou tady jiní, kteří vás budou zajímat a budou zajímat vaše telefony a vaše kamery, protože kvůli ním jste sem přišli. Kdo je váš největší oblíbenec? Kdo? A stejně jako jsme byli zvyklí v loňských ročnících, že se tady udělali ceny velmi způsobem, a to bude i letos, i když trošku jinak, protože proti sobě budou soupeřit různé týmy, které jsou sestaveny právě z našich youtuberů. A já doufám, že budete rádi stejně jako já, že je tady právě teď na třetím ročníku youtuberingu. Přivítáme, chcete vidět? Kdo z vás se bude podívat ve fashion? Už tam někdo byl z vás? Koukám, že jste nalíčený, učesaný, krásný, i když někteří z vás to mají do přírody, některým je to potřeba udělat třeba jako mě, já jsem to dneska stihla, takže tím pádem mám brýle, abyste se mohli koukat. Nicméně pak si do toho fashionu taky dojdu, až bude večer, až budu mít brýle, abyste se mohli aspoň trošku koukat na dresy. Tak to nějak bude vypadat, aspoň doufám, že to stihla, že tam nebude moc velká fronta. A právě, co se týká fashionu, tak tady máme první skupinu, která nastoupí. Slečny se pojmenovaly Pinky Promise a jsou ve složení Mama, Get Look, Aniška Šoncová, Makina a Niko, Zajka Postájo, holky, pojďte sem! Pojďte se přivítat, ať vás všichni vidí. Tak tohle jsou Pinky Promise, náš první youtuberský tým, který právě vidíte. Holky, poprosím vás, pojďte se ještě ke mně, abyste dnes máte nejvýstěžnější podmínky, protože za chvilku začne koncert, na který spousta z vás netrpělivě čeká, nicméně, prosím vás, sežete se tady třeba tady. Tak abyste byli úplně ulítali, aby teda právě ještě něco mohla zabíjet, ale pouze vedle ní. Tak to je naše první parta, a ta druhá, která taky pochází z Fashion, se jmenuje Violets. A v ní je Shopaholic Nicole, Style With Me, Gabi Hetzel, Lucka z Ekato Style a v neposlední řadě Lucy Book. Pojďte se taky přivítat. Si pro mě uvědomit, že pro vás je důležitější hezčí záběr než křiček. A proto je tady vždycky ticho. Není to z toho důvodu, že jste to nechtěli vidět a nechtěli podpořit, ale protože prostě chcete mít krásný fotky záběry a hodně kvalitní videa. Takže tohle jsou Violets, další skupinka. Pojďme si představit první skupinku, která pochází ze Sony Gaming. Tam najdete skupinu, která se pojmenovala Gogo. A kdo si myslíte, že tam je? Gogo! Samozřejmě, že i House! Sterat a Hermin! Pojďte před kluci, pojďte se podívat, kolik tady máme dneska lidí. Tak tohle je první skupina, která je z gamingu. Gogo se stoupil z podia a pravděpodobně zapadl do bahna, takže už nejde svoje boty. Pokud máte zavázaný, tak možná ještě najde. Teď už se na někdo nesedejte. Gaming Gogo, se vám představila, teď koukám, že se vám přijde nějakou mexickou vlnu. Mexická vlna, počte. Výborně. Je vidět, že jsou to hlavní kluci. Tak kluci, pojďte se pozor vokal. A my si představíme druhou gamingovou partu, která se pojmenovala Jirka. A kdo si myslíte, že tam bude? Je tam Jirka Král. Petro. Titejn. A tak už se zavírám. Ment. Jeden z našich nováčků, který přivítáme právě dneska na třetím ročníku YouTuberingu. Tak ale počkej, nete pojďte jenom předpočet. Zorientovává se, je to hodně hodně ještě. Tak tohle je gamingová křižka, která se říká Jirka. A protože jsme si představili fashion a gaming, tak nesmíme zapomenout ještě na to, že tady máme entertainment zónu, která taky čítá dvě skupiny. Ta první se jmenuje White Freaks. A v rámci White Freaks se vám dneska představí Tommy! Denis Bebe! Bára Budíková! Expo! Solenka! A Snik! Takhle jsou White Freaks, dobře si je. Ano, tak takhle to vypadá, to je klasický entertainment. Tohle jsou White Freaks, opravdu takové složení. Počkejte se k nám a my si představíme poslední pětku, která nám uzavře. Víte všech youtuberů, který uvidíte na třetí ročník youtuberů. Jmenuje se Black Freaks. A Black Freaks jsou i jmenuje se Martin, Matouš, Svět podle Katky, Zaďák a Martin Rota. Martin už se taky blíží. Tak tohle je to poslední pětka, která se vám představila. A tohle jsou všichni youtuberi, kteří se na vás tak strašně těšili. A tady uvidíte na třetí ročníku youtuberingu. Počkejte, pořádně pozdraví. Zdraví vás, a teď musíte pozdravit dvě, ale tak aby vás slyšeli úplně všichni až na konci. Těch mikrofonů je tady docela dost, doufám, že to zvládnete, já vám nastavím jeden svůj, takže pojďte pozdravit. Slyšeli jste, prosím vás, vzadu? Oslaví, natáčet ho víte, ale žádné, takže ještě jednou. Pojďte nebojte, víte co, pojďte všichni na dokopy, uděláme si jednu společnou fotku, abychom to mohli odstartovat. A potom budete zdravit svoje kamošky, pojďte blíž všichni ještě, pojďte sem. Nikdo, že jsem dopředu. Martin, všichni kolem Martina, to by si ale zvolil krásný fotky, co se ti podařilo. To uvidíme v blízkém detailu. Tak pojďte, pozdravíme, odpočítáme to, jo? 3, 2, 1. Zdravíte vaše youtubery a youtubery zdraví.
Adela! Super, tak pojďte střídečka, holky. Vy jste stejně vysoký, ale krásně, tak pojďte na škodlu. Zvládneš to samý, znáš tu písničku? Jdeme na to. Čím blíž jdu k tobě, tím si dál. Vím, že lidé náročí, ztrácím toto záročí. Děkujeme moc. Doufám, že jste si to užili.
je navíc vítatný rýmek. Bože můj, za co, kdy konečně pochopíš, že ty nemáš na... Ale ty náš snílku pobytky, teď svůj sen, celý život sním o tom, že jednou půjdeš do hoven. Tak doufám, že to vyjde, jsem teda taky snílek. Ty nejsi nic víc než jen další rozmazlený dítě. Nic si nezvládá, tisíc lepších než ty znám. Že má čerpé rapper, tak to svíky umírám. A to vám teda povídám, že jestli tohle to je ne, tak to Česká republika směřuje do... Do hajzlu! Kradu řezníka, o zlatýho slavíka. A prej nosí legí, nebo že jak se oblíká. Někdy na 15. na koncertech chodí. Kámoška mi říkala, že vypadá jak gej. No musel jsem ti říct, že už nikdy nechci být. Poslouchat tvý trapný texty o tom, jak jsi nejlepší. Jsi to nejhorší, co mohlo potkat naši českou scénu. Ostudu nám všema, hlavně svýmu bandu. Yeah.
ne. Je pomeranč žlutej nebo není? Hele, a nebylo tady něco o tom, že neexistuje špatná odpověď? Existuje. Dobře. Tak jo. Takže máme, píšeme si body? O tomto kole se dá říct, že ho vyhráli pod vedením kapitánky Momy Pinky Promy! Přivítejte v rámci Fashion Zóny Pinky Promise ve složení Moma, Get to Look, Anička Šolcová, Makina a Nikos, A Cup of Style! Pořádnej kordel, proč jste tady? Já jako chápu, že jste se přišli koukat, ale musí tady fungovat nějaká interakce, což znamená, když vidíte svoje oblíbence, tak musíte udělat nějaký bordel. Pinky Promise už tady máme. Teď prosím, přijítejte Promise ve složení Shopaholic Niko, Style With Me, Gabi Hetzel, Lucka z A Cup of Style a Lucy Puk. Prosím, přivítejte i v rámci Gaming Zóny tým Gogo ve složení Gogo, House, Sterak a Herdin. Gogo tým přichází právě teď a teď. Gogo tým. Přivítejte i tým ještě, ne. Ještě jeden tým v rámci gamingu a to je tým Jirka. Jirka Král, Metro, Detain a Ment. Já teda doufám, že Ment má na sobě svoje šatičky a už je nemá. To jsem zklamaná, já jsem čekala, že ho zase uvidíme hezkého háknutýho. Máme tady samozřejmě i dva týmy z Entertainment Stage. Prosím, přivítejte White Freaks ve složení Kovy, Denis TV, Bára Mutíková, Expo, Solinka a Steak. Kde pak vás máme? Trvá to dlouho, ale už jsou tady. Kovy, Denis, Bára, Expo, Solinka a Steak. A to bylo málo! Všechno, co se děje na YouTuberingu, se právě teď děje tady, na hlavní stage. Tady jsou všichni YouTubeři, protože si určíme vítěze v jednotlivých kategoriích a musíme si tím pádem představit ještě jeden tým, který tady dneska byl. A to jsou Black Freaks. Přivítejte, jmenuji se Martin. Přichází Matuš, svět podle Katky Vaďák a taky Martin Lopa. Výborně, Katka a Matuš. A všichni ostatní už jsou tady taky. Tak, skvělý. Kategorie Entertainment se stává tým Black Freaks. Black Freaks ve složení, jmenuji se Martin Matuš, svět podle Katky Vaďák a Martin Roka. Máme pro tebe. Gratulace. Je to plodný rok, koukám. Roberte, my ti moc krát děkujeme. Díky moc. Díky. A já poprosím vítězný tým, pojďte sem ke mně, pojďte se ukázat, jak vám to sluší s těma cenama. A ten, kdo nám přijde vyhlásit vítězný tým v kategorii fashion, nebude nikdo jiný než šéf, boss, ředitel a ten, který to tady všechno zorganizoval, který to má na starosti, kterému můžete tleskat a případně se na něj obracet i s nějakými požadavky, co se má zlepšit do příštího ročníku. Tedy ředitel YouTuberingu, pan Lukáš Dale! Lukáši, prosím tě, buď tak hodný a řekni mi, jak si užíváš letošní YouTubering. A teď prosím tě, Lukáši, pojď nám říct, který tým zvítězil v rámci Fashion Zóny. Tak, já jsem nedostal žádnou obálku, tak doufám, že to nezmotám, ale myslím si, že je to tým Pinky Promise. Pinky Promise ve složení Moma, Get the Look, Anička Šulcová, Makina a Nikos, A Cup of Style jsou vítězky v rámci Fashion Zóny. Vítěze v této kategorii, což znamená v kategorii gaming, nebude nikdo menší než boss,
ředitelka, hlavní vládkyně a primátorka hlavního města Prahy, paní Adriana Krnáčová. Řekněte nám zcela objektivně, který tým vyhrál v rámci Gaming Zóny? Tak, v kategorii Gaming Zóny vyhrál tým GoGo! Počkat, jo. Já jsem strašně ráda, že se YouTubering dostal na stejnou úroveň jako ty největší světové ceny a největší světové soutěže, které se konají, jo. 100% víte, co je to Miss Universe a 100% víte, co jsou to Oscary. A doufám, že víte, co spojuje tyhle ty dvě veliké události. Ví někdo z vás, co je spojuje? Vyhlášení špatného vítěze. A my jsme se dostali do úplně stejné situace. Já vám to ukážu tady, jestli můžu na kameru. Můžeme to zabrat, prosím. Tady je obálka, ve který byl vítěz. Je tam napsáno tým GoGo. Nicméně pod tím jsou vypsaní členové, kde je napsáno Jirka Král, Pedro Ment a D-Pain. A protože my všichni, co jsme sledovali ty ceny, víme, jak to dopadlo, tak musíme zcela jasně a objektivně říct, že jsme stejný jako Oscary. Yes, je to doma! Vyhrává Jirka Král! Naše vítěze a hlavně poprosím tu znělku ještě jednou, pojďme si dát happy, anebo aspoň Justina Timberlakea, jestli tam máme, aby jsme věděli, že se cítíme dobře.